Hej, Slize, co zase máš? Nic? No něco musíš chtít, když mi říkáš hej, Slize, vylez tý bedny, rozdáme si to jako pomeranče s Lizem. Jsem venku. Já na to nešáhnu. Co do mě šťoucháš? Vypadni, ty šneku jeden. Já jsem tě asi přetrhnul, co? Jo, to si teda přetrhnul. Jdeme tě umýt, kámo, jo, dík. Tak jo, už je ti líp, když seš umytej? Jo, a moc. I když bych tě nejradši zabil, takže jdu na věc. Já se hejbu, strašně rychle. Klidu, kročíme Sliz. Tak. Je, teď bude asi naštvaný. Hej.